Dneska se nacházíme v konferenčním centru Krubex na Pražském Pankráci, kde probíhá akce Týden inovací. Na této akci jsme zajistili jak projekční plochu, tak dvě nezávislé projekce pro partnery a účastníky diskuzí. Zároveň zajišťujeme vysílání na několik platform. Celou akci jsme stavili den předem. Ke stropu jsme vytáhli celkem 30 metrů hliníkové konstrukce, využíváme dva projektory pro hlavní projekční plochu, kde se využívá systém takzvaného edge blendingu. Celá projekce se odbavuje systémem Barco E2 a využíváme také streamovací systém Kiloview. Hybridní akce nejsou v Avemedia žádnou novinkou, máme s nimi bohaté zkušenosti, již před dobou covidovou jsme tyto akce dělali na běžném denním pořádku. Myslíme si, že budoucnost je hlavně v těchto hybridních akcích a jsme rádi, že zde můžeme. Jak je v dnešní době skoro u každé konference zvykem, vše přenášíme i do onlineu, to znamená, jedná se o takzvanou hybridní konferenci. Máme účastníky lokálně tady na místě, v Krubex centru a zároveň doma u svých obrazovek nebo laptopů. Sbíráme zpětnou vazbu od vzdáleně připojených účastníků a vše zase propojujeme zpátky do lokální místnosti. Máme i vzdáleně připojené speakery.